Zito, co hledáš? Zafíro. Zafíro. Zoli, Zolinko, Zoli, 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 co tam máš? Zoli, Jessica, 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 ano, Jessica, neskáče se na mě. Zafíro, pojď, Zafíro. Co pak to máš, Zito? Zoli, Zolinko, co pak tam máš?
Zolinko, nech tu kytičku. Zafíra, neskáče. Zito, pojď. Jessica, pojď. Aha, Jessica. Zolinka, pojď. Tak. Zafíra neskáče. Zito, pojď. Neskáče Zita. Co pak tam děláte? Na ubíři. Pojďte od tamtuť, pojď. Jessica. Pojď, Zita, Zitunko. Pojď. Tak. Zafíra je tady. Zolinka. Jessico, pojď. Jessico. Neskáče se na mě. Neskáče.